Kniha Urantia. Kapitola 131 Světová náboženství. Během pobytu Ježíše, Gonoda a Ganida v Alexandrii Jinoch Ganit strávil hodně svého času a nemalou sumu otcových peněz na zhromažďování učení světových náboženstvích o Bohu a jeho vztazích se smrtelným člověkem. Ganit zaměstnal přes 60 zkušených překladatelů při tvoření tohoto přehledu náboženských doktrín světa, týkajících se božstev. A tady je nutno zdůraznit, že všechna tato učení, zobrazující monoteismus, byla ve většině případech odvozena, přímo či nepřímo, z kázáních misionářů Machiventy Melchisedeka, kteří se vypravili ze svého centra v Šálemu do všech konců světa, aby tam šířili učení o jediném Bohu s vyslídko nejsvrchovanějším. V následujícím textu je představen výtah z Ganidova rukopisu, který připravil v Alexandrii a v Římě a který se v Indii zachoval po dobu mnoha staletích po jeho smrti. Ganit sloučil tento materiál do 10 titulů, které jsou 1. Kynismus. Pozůstatky učení učedníků Melchisedeka, s výjimkou těch, které přetrvávaly v židovském náboženství, byly nejlépe zachovány v doktrínách kyniků. Ganidova sbírka obsahovala následující: Bůh je nejvyšší, on je nejsvrchovanější nebes a země. Bůh je dokonalý okruh věčnosti a vládne vesmíru vesmíru. On je jediným tvůrcem nebes a země. To, co nařídí, se stane. Náš Bůh je jediný Bůh a je soucitný a milosrdný. Všechno, co je vznešené, posvátné, pravdivé a krásné je podobné našemu Bohu. Nejsvrchovanější je světlo nebes a země, je Bůh východu, západu, severu a jihu. I když země pomine, zářivá tvář nejvyššího zůstane vznešená a věhlasná. Nejsvrchovanější je první a poslední, je začátkem a koncem všeho. Je pouze jeden Bůh a jeho jméno je pravda. Bůh je samoexistující a je prost veškerého hněvu a nenávisti. Je nesmrtelný a nekonečný. Náš Bůh je všemohoucí a štědrý. Ačkoliv se projevuje mnoha způsoby, my uctíváme pouze Boha samotného. Bůh ví všechno svislítko naše tajemství a naše prohlášení. On také ví, co si každý z nás zaslouží. Jeho moc se vyrovná všemu. Bůh přináší mír a spolehlivě chrání všechny, kteří se bojí a důvěřují mu. Dává spasení všem, kteří mu slouží. Všechno tvoření je v moci nejsvrchovanějšího. Jeho božská láska pramení z posvátnosti jeho moci a soucit se rodí v síle jeho velikosti. Nejsvrchovanější rozhodl o spojení těla a duše a obdařil člověka svým vlastním duchem. To, co dělá člověk, musí skončit, ale to, co dělá tvořitel, trvá věčně. My získáváme znalosti z lidské zkušenosti, ale moudrost nabýváme z úmyslu nejsvrchovanějšího. Bůh vylévá déšť na zemi, on je příčinou toho, že slunce svítí na klíčící obilí a on nám dává bohatou úrodu dobrých věcí tohoto života a věčné spasení v budoucím světě. Náš Bůh má nesmírnou moc. Jeho jméno je dokonalý a jeho podstata je nevysvětlitelná. Když jste nemocni, je to nejsvrchovanější, kdo vás léčí. Bůh je plný dobra vůči všem lidem? Nemáme žádného jiného takového přítele jako je nejsvrchovanější. Jeho milosrdenství zaplňuje všechno a jeho laskavost obklopuje všechny duše. Nejsvrchovanější je neměnný a je naším pomocníkem, kdykoliv ho potřebujeme. Kdykoliv se obrátíte k modlitbě, vždy je tam tvář nejsvrchovanějšího a připravené ucho našeho Boha. Můžete se ukrýt před lidmi, ale ne před Bohem. Bůh není daleko od nás. On je všudy přítomný.
Bůh zaplňuje všechno a žije v srdci člověka, který uznává jeho svaté jméno. Tvoření je v tvořiteli a tvořitel je ve tvoření. Hledáme nejsvrchovanějšího a pak ho nalezneme ve svých srdcích. Vydáte se hledat drahého přítele a pak ho objevíte ve své duši. Člověk, který ví o Bohu, se na všechny lidi dívá jako na rovné sebe. Jsou jeho bratři. Ti, kdo jsou sobečtí, ti, kdo ignorují své bratry v těle, mají za odměnu jenom únavu. Ti, kdo milují své druhy a kdo mají čistá srdce, uvidí Boha. Bůh nikdy nezapomíná na upřímnost. On přivede čestné srdce k pravdě, protože Bůh je pravda. Ve svém životě odstraníte pochybení a zdoláte zloláskou k živé pravdě. Ve všech vašich vztazích s lidmi konejte dobro v odpověď na zlo. Hospodin Bůh je soucitný a láskyplný. On odpouští. Milujme Boha, protože nejdříve nás miloval On. Láskou Boha a jeho milosrdenstvím budeme spaseni. Chudí a bohatí lidé jsou bratři. Bůh je jejich otec. Nedělej jiným zlo, které bys neudělal sobě. Vždy vzývejte jeho jméno a jelikož věříte v jeho jméno, tak vaše modlitba bude vyslyšena. Jaká velká čest uctívat nejsvrchovanějšího. Všechny světy a vesmíry uctívají nejsvrchovanějšího. A ve všech svých modlitbách vzdávejte dík s vyslídko vzestupte k uctívání. Pobožná úcta se vyhýbá zlu a zabraňuje hříchu. Vždy velebme jméno nejsvrchovanějšího. Člověk, který se ukrývá v nejsvrchovanějším, zakrývá své nedostatky od vesmíru. Když stojíte před Bohem s čistým srdcem, nemáte strach z žádného tvoření. Nejsvrchovanější je jako milující otec a matka. On nás oddaně miluje, své pozemské děti. Náš Bůh nám odpustí a povede naše kroky na cestách spasení. Vezme nás za ruku a přivede nás k sobě. Bůh spasí ty, kdo mu věří. On nenutí člověka sloužit jeho jménu. Jestli víra v nejsvrchovanějšího vstoupila do vašich srdcí, tak po všechny dny vašeho života budete osvobozeni od strachu. Netrapte se nad blahobytem bezbožných. Nebojte se těch, kdo spřádají zlo. Odvraťte duši od hříchu a vložte plnou svoji důvěru v Boží spasení. Unavená duše bloudícího smrtelníka nachází věčný odpočinek v náručí nejsvrchovanějšího. Moudrý člověk touží po božském obětí. Pozemské dítě dychtí po bezpečnosti v obětí vesmírného otce. Ušlechtilý člověk usiluje o ten vyšší stav bytí, ve kterém duše smrtelníka splývá s duchem nejvyššího. Bůh je spravedlivý, plody, nezískané z našich vlastních seteb na tomto světě, získáme v příštím světě. 2. Judaismus. Palestinští kenici zachránili mnoho z učení Melchisedeka a z těchto spisů. Tak jak byly uchovány a pozměněny Židy, Ježíš a Ganit udělali následující výtah. Na počátku Bůh stvořil nebe a zemi a všechny věci na ni. A pohleďte, všechno co stvořil, bylo velmi dobré. Hospodin je Bůh. Není jiného, kromě něho nahoře na nebesích či dole na zemi. Proto milujte Hospodina, Boha vašeho, celým svým srdcem a celou vaší duší a celou vaší silou. Země bude naplněna vědomím Boha, tak jak vody naplňují moře. Nebesa hlásají slávu Boha a nebeská klenba je jeho dílem. Každý den pronášejí proslovy, každou noc přinášejí vědění. Neexistuje žádný jazyk či řeč, ve kterých by nebyl slyšen jejich hlas. Dílo Hospodina je velkolepé a s moudrostí vytvořil všechny věci. Velikost Hospodina je neprozkoumatelná. On zná počet hvězd a všechny nazývá jejich jmény.
Moc Hospodina je nesmírná a jeho moudrost neskonalá. Říká Hospodin, tak, jak nebesa jsou výše než země, tak moje cesty jsou vyšší než vaše a moje myšlenky jsou vyšší než vaše myšlenky. Bůh odkrývá hluboké a skryté věci, protože s ním pobývá světlo. Hospodin je soucitný a laskavý, je trpělivý a překypuje dobrotou a pravdou. Hospodin je dobrý a spravedlivý. Pokorné přivede k pravdě. Okuste a uvidíte, že Bůh je dobrý. Požehnaný je člověk, který důvěřuje Bohu. Bůh je naše útočiště a síla, bezprostředně přítomná pomoc v potížích. Laskavost Hospodina je věčná k těm, kteří ho uznávají a jeho spravedlnost je věčná i k dětem našich dětí. Hospodin je laskavý a plný soucitu. Hospodin je dobrý ke všem a citlivě milosrdný k celému svému tvoření. Léčí zoufalé a obvazuje jejich rány. Kam půjdu od Božího ducha? Kam uprchnu od Boží přítomnosti? Toto říká Nejvyšší a vznešený, který obývá věčnost a jehož jméno je svatý, žije nahoře na svatém místě, a také s ním, kdo má kajícné srdce a pokorného ducha. Nikdo se nemůže ukrýt před naším Bohem, protože on zaplňuje nebesa a zemi. Ať se nebesa radují a ať země jásá. Ať všechny národy říkají, Hospodin vládne. Děkujte Bohu, protože jeho soucit trvá navždy. Nebesa hlásají jeho spravedlnost a všechny národy vidí jeho slávu. Je to Bůh, který nás stvořil a ne my sebe. My jsme jeho národ, ovce na jeho pastvinách. Jeho soucit je věčný a jeho pravda přetrvává pro všechny generace. Náš Bůh je vládcem nad národy. Ať je země naplněna jeho slávou. Ať lidé velebí Boha pro jeho laskavost a pro jeho nádherné dary lidským dětem. Bůh stvořil člověka o maličko méně božským a opatřil ho láskou a soucitem. Hospodin zná cestu poctivých a cesta nečestných zanikne. Respekt k Hospodinu je začátkem moudrosti. Pochopení je poznání Nejvyššího. Říká Všemohoucí Bůh, jdi přede mnou a buď dokonalý. Nezapomeň, že pýcha předchází pád a pyšný duch předchází zkázu. Ten, kdo ovládá sám sebe, je mocnější než ten, kdo dobude město. Říká Hospodin Bůh, svatý, návratem ke svému duchovnímu klidu budete spaseni. V tichosti a důvěře bude vaše síla. Ti, kdo čekají na Hospodina, obnoví svoji sílu, dostanou křídla jako orly. Poběží a neunaví se, půjdou a neochabnou. Hospodin vás zbaví vašeho strachu. Říká Hospodin, nebojte se, protože já jsem s vámi. Nelekejte se, protože já jsem váš Bůh. Já vám dám sílu, já vám pomůžu. Ano, já vás budu podpírat pravou rukou mé spravedlnosti. Bůh je náš otec. Hospodin je náš vykupitel. Bůh stvořil vesmírné davy a všechny je chrání. Jeho spravedlnost je jako hory a jeho soudnost je jako bezedný oceán. Dává nám pít z řeky svých radostí a v jeho světle my uvidíme světlo. Je vhodné děkovat Hospodinu a pět chválu nejsvrchovanějšímu, projevovat lásky plnou laskavost ráno a božskou oddanost každou noc. Království Boží je království věčné. A jeho nadvláda přetrvá všechny generace. Hospodin je můj pastýř. Nebudu nic požadovat. Pokládá mne na zelené pastviny. Vede mne k tichým vodám. Uzdravuje moji duši. Vede mne po stezkách čestnosti. Ano, přestože jdu údolím ve stínu smrti, nebojím se žádného zla, protože Bůh je se mnou. Je nepochybné,
že laskavost a soucit mne budou doprovázet po všechny dny mého života a já budu pobývat v domě Hospodina na věky. Jahve je Bůh mého spasení. Proto vkládám svoji důvěru v Boží jméno. Budu důvěřovat Hospodinu celým svým srdcem. Nebudu se spoléhat na své vlastní chápání. Na všech svých cestách ho budu brát na vědomí a on mne povede. Hospodin je spolehlivý. Dodržuje slovo těch, kdo mu slouží. Spravedlivý bude živ vírou. Jestli neděláš dobro, je to proto, že u dveří leží hřích. Lidé sklízejí zlo jimi zaorané a hřích jimi zasetý. Netrapte se kvůli darebákům. Hospodin vás neuslyší, jestli máte špatnost ve svém srdci. Jestli hřešíte proti Bohu, ubližujete také své vlastní duši. Bůh bude soudit všechny lidské činy, dobré či zlé. Jak člověk myslí, takový je. Hospodin je na blízku všem těm, kdo ho volají upřímně a pravdivě. Slzy mohou téct celou noc, ale ránem přichází radost. Veselé srdce dělá dobře jako lék. Bůh neodepře dobro těm, kteří jdou životem čestně. Uctívej Boha a dodržuj jeho přikázání, protože to je veškerá povinnost člověka. Tak hovoří Hospodin, který stvořil nebesa a který vytvořil zemi, není jiného Boha, kromě mne, Boha spravedlivého a spasitele. Obraťte se ke mně a budete spaseni, lidé všech konců země. Jestli mne hledáte a jestli mne hledáte celým svým srdcem, naleznete mne. Pokorní zdědí zemi a budou se těšit požehnanému míru. Každý, kdo seje špatnost, sklidí pohromu. Ti, kdo sejí vítr, sklidí vichřici. Přijďte a posoudíme společně, říká Hospodin. Třeba že vaše hříchy budou jako jasně červená barva, stanou se bílými jako sníh. Třeba že budou červené jako karmín, stanou se bílými jako ovčí vlna. Ale nečestní nebudou mít mír. Jsou to vaše vlastní hříchy, které vám odepřely dobré věci. Bůh je zdraví mé duševní rovnováhy a radostí mé duše. Věčný Bůh je moje síla. On je naším příbytkem a ochraňuje nás jeho věčné obětí. Hospodin je na blízku těm, kdo jsou zlomeni žalem. On spasí všechny ty, kdo se duchem podobají dětem. I čestný člověk může mít hodně trápení, ale Hospodin ho všech těchto strastí zbaví. Svěřte se Bohu svislítko, důvěřujte mu svislítko a on bude konat. Ten, kdo žije v tajném příbytku nejsvrchovanějšího, bude pobývat ve stínu všemohoucího. Miluj svého souseda jako sebe samého. Neměj zášť proti žádnému člověku. Nedělej jinému to, co sám nenávidíš. Miluj svého bratra, protože Hospodin řekl, já budu milovat své děti štědře. Cesta čestných je jako zářivé světlo, které září více a více na cestě k dokonalosti. Ti moudří budou zářit jako nebeská klenba a ti, kteří přivedou mnoho lidí k čestnosti, budou jako hvězdy, na věky věků. Pomozte zlomyslnému opustit cestu zla a nečestnému člověku jeho vzdorovité myšlenky. Říká Hospodin, ať se obrátí ke mně a já k němu budu milosrdný, bohatě mu odpustím. Říká Hospodin, stvořitel nebes a země, velký klid mají ti, kdo milují můj zákon. Má přikázání jsou, budeš mne milovat celým svým srdcem, nebudeš mít žádné jiné bohy kromě mne. Nebudeš brát moje jméno nadarmo. Nezapomeneš ctít šábes jako den klidu. Cti otce svého a matku svou. Nezabiješ. Nespácháš cizoložství. Nepokradeš. Nebudeš křivě svědčit. Nebudeš závistivý. A všem těm, kdo milují Hospodina nade vše a své sousedy jako sebe sami,
Bůh nebes říká, vykoupím vás z hrobu, zachráním vás od smrti. Budu milosrdný k vašim dětem stejně, jak k nim budu spravedlivý. Neřekl jsem o svých pozemských tvorech? Vy jste synové živého Boha? A nemiluji vás věčnou láskou? Nevyzval jsem vás, abyste se stali podobnými mne a pobývali navždy se mnou v ráji? 3. Buddhismus. Ganit byl vzrušen, když zjistil, jak blízko byl buddhismus k tomu, aby se stal velkým a krásným náboženstvím bez Boha, bez osobního a univerzálního božstva. Nicméně, nalezl záznam o určité dávné víře, která odrážela zřetelný vliv učení Melchisedekových misionářů, kteří působili v Indii ještě i za časů Buddhy. Ježíš a Ganit zhromáždili následující výpisy z buddhistické literatury, z čistého srdce bude tryskat radost k nekonečnému. Celé moje bytí bude v míru s touto nadsmrtelnou radostí. Moje duše je naplněna spokojeností a moje srdce přetéká blaženou míru milovnou důvěrou. Nemám strach, jsem zbaven úzkosti. Žijí v bezpečí a moji nepřátelé mne nemohou znepokojit. Jsem spokojen s plody mého přesvědčení. Zjistil jsem, že cesta k nesmrtelnému je snadná. Modlím se za víru, která mne podporuje na dlouhé cestě. Já vím, že nadpozemská víra mne nesklame. Já vím, že moji bratři budou prospívat, jestliže se naplní vírou k nesmrtelnému. Tou vírou, která vytváří skromnost, čestnost, moudrost, odvahu, vědomost a vytrvalost. Opusťme soužení a neznejme strach. Ve víře své se držme opravdové čestnosti a ryzí srdnatosti. Naučme se rozjímat o spravedlnosti a soucitu. Víra je pravým bohatstvím člověka, je to dar ctnosti a slávy. Nečestnost je zavržení hodná, hřích je opovržení hodný. Zlo je hanebné, ať v myšlence, či v činech. Bolest a trápení doprovázejí zlo, tak jako prach doprovází vítr. Štěstí a pokoj mysli doprovázejí čisté myšlení a mravný život jako stín doprovází hmotu materiálních věcí. Zlo je plodem chybně řízeného myšlení. Zlo vidí hřích tam, kde žádný hřích není, nevidí žádný hřích tam, kde hřích je. Zlo je cesta chybných dogmat. Ti, kdo se vyhýbají zlu tím, že vidí věci takové, jaké jsou, dosáhnou štěstí, protože přijímají pravdu. Ukončete vaše utrpení, nenáviďte hřích. Když vzhlédnete k ušlechtilému, celým svým srdcem se odvracíte od hříchu. Neomlouvejte zlo. Netolerujte hřích. Vaší snahou napravit hříchy minulosti získáváte sílu odolávat těmto tendencím v budoucnu. Rozvážnost se rodí z pokání. Za každý svůj poklesek se vyspovídejte ušlechtilému. Veselost a radost jsou odměny za dobře vykonané činy pro slávu nesmrtelného. Nikdo vás nemůže okrást o svobodu vaší vlastní mysli. Jestli víra vašeho náboženství osvobodila vaše srdce, jestli vaše mysl je jako hora stálá a pevná, potom bude mír duše proudit pokojně jako tekoucí řeka. Ti, kdo věří ve spasení, jsou navždy zbaveni chtivosti, závisti, nenávisti a falešných představ o bohatství. Přestože víra je energií lepšího života, vy sami si musíte vydobít vaše vlastní spasení houževnatostí. Jestli si chcete být jisti vaším konečným spasením, pak dbejte na to, abyste se upřímně snažili vždy jednat čestně. Rozvíjejte ve svém srdci jistotu, která pramení uvnitř svislítko, tím poznáte nadšení z věčného spasení. Žádný věřící nemůže doufat v dosažení osvícení, které přinese nesmrtelnou moudrost, když se trvává v lenosti, pohodlnosti, skleslosti,
nečinnosti, nemravnosti a sobekosti. Ale každý, kdo je pečlivý, prozíravý, přemýšlivý, zanícený a svědomitý svislítko ještě v životě na zemi svislítko může dosáhnout nejvyššího osvícení, doprovázeného vyrovnaností a svobodou božské moudrosti. Pamatujte si, že každý čin bude odměněn. Zlo vede k soužení a hřích končí v mukách. Radost a štěstí jsou výsledkem spořádaného života. Také zločinec prožívá období milosti, než plně dozrají jeho zlé činy, ale nevyhnutelně musí přijít bohatá sklizeň plodů jeho zlého konání. Ať žádný člověk nepřemýšlí o hříchu lehkomyslně a neříká si ve svém srdci, trest za špatné činy mne nepostihne. Co děláte jiným, stane se vám svislítko podle soudu moudrosti. Bezpráví, spáchané na vašich druzích, se vrátí zpět k vám. Žádná bytost nemůže uniknout osudu svých činů. Hlupák si řekl, zlo mne neovládne, ale bezpečí je dosaženo pouze tehdy, když duše žádá vítku a mysl usiluje o moudrost. Moudrý muž má ušlechtilou duši, která je přátelská uprostřed jeho nepřátel, pokojná mezi nepokojnými a štědrá mezi chamtivými. Sebeláska je jako plevel v úrodném poli. Sobekost vede k trápení. Neustálá starost zabíjí. Pokorná mysl přináší štěstí. Největším bojovníkem je ten, kdo zvítězí nad sebou samým a zkrotí sebe sama. Zdrženlivost ve všech věcech je prospěšná. Člověk je vznešenější osobou, když ctí počestnost a koná své povinnosti. Nenechejte zlost a nenávist, aby vás ovládly. O nikom nemluvte špatně. Spokojenost je největším bohatstvím. Co je dáno moudře, je dobře uloženo. Nedělejte jiným to, co si nepřejete, aby se stalo vám. Za zlo odplácej dobrem. Překonej zlo dobrem. Čestná duše je více žádaná, než nadvláda nad celou zemí. Nesmrtelnost je cílem upřímnosti. Smrt je konec bezohledného života. Ti, kdo jsou čestní, neumřou. Ti bezohlední jsou už nyní mrtví. Požehnaní jsou ti, kdo pochopí nesmrtelný stav. Ti, kdo trýzní živé, ti těžko najde štěstí po smrti. Nesobečtí jdou do nebe, kde se radují z dokonalého štěstí nekonečné štědrosti a pokračují ve zvětšování ušlechtilosti. Každý smrtelník, který myslí čestně, mluví ušlechtile a jedná nesobecky, se nestane ctnostným jenom v tomto krátkém životě, ale také, po rozpadu těla se bude radovat z krásy nebes. 4. Hinduismus. Misionáři Melchisedeka šířili učení o jednom bohu všude, kam přišli. Mnoho z této monoteistické doktríny, společně s jinými a předcházejícími koncepcemi, bylo zahrnuto do pozdějšího učení hinduismu. Ježíš a Ganit udělali následující výpisy. On je veliký bůh, ve všech směrech nejvyšší. On je hospodin, ve kterém je obsaženo všechno. On je tvořitelem a správcem vesmíru vesmíru. Bůh je jeden. Je absolutně sám a samotný. Je jediný. A tento jeden Bůh je náš tvůrce a konečný osud duše. Nejvyšší nepopsatelně září. On je světlo světel. Každé srdce a každý svět jsou osvětleny tímto božím světlem. Bůh je náš ochránce svislítko stojí po boku svých tvorů svislítko a ti, kdo se naučí ho vidět, se stanou nesmrtelnými. Bůh je velký zdroj energie. On je velká duše. On má univerzální nadvládu nad vším. Tento jediný Bůh je láskyplný, nádherný a zbožňování hodný. Náš Bůh má nejvyšší moc a setrvává v nejvyšším příbytku. Tato opravdová osoba je věčná a božská.
On je původní pán nebes. Všichni proroci ho oslavovali a on sám se nám odhalil. My ho uctíváme. O, nejvyšší bytosti, zdroj bytostí, pane tvoření a vládce vesmíru, odhal nám, tvým tvorům, moc, která tě dělá nehmotným. Bůh vytvořil slunce a hvězdy, on sám je zářivý, ryzí a samoexistující. Jeho věčná vědomost je božsky moudrá. Věčný je neproniknutelný zlem. Poněvadž vesmír pochází z Boha, on ho náležitě řídí. On je příčina tvoření a proto všechny věci jsou v něm uloženy. Bůh je spolehlivé útočiště každého dobrého člověka ve chvíli nouze. Nesmrtelný pečuje o celé lidstvo. Boží spasení je trvalé a jeho dobrota je milosrdná. On je milující ochránce, blahoslavený obránce. Říká Hospodin, pobývám v jejich vlastních duších jako lampa moudrosti. Já jsem velkolepost velkolepých a dobrota dobrých. Kde se dva, nebo tři shromáždí, já jsem tam také. Tvor nemůže uniknout přítomnosti tvořitele. Hospodin dokonce počítá nekonečné mrkání oka každého smrtelníka, a my ctíme tuto božskou bytost jako našeho neoddělitelného společníka. On je všeovládající, štědré, všudy přítomné a nekonečné dobro. Hospodin je náš vládce, úkryt a nejvyšší kontrolor. A jeho původní duch pobývá ve smrtelné duši. Věčný svědek neřesti a ctnosti pobývá v lidském srdci. Dlouze se zamysleme nad obdivuhodným a božským oživovatelem. Nechejme jeho ducha řídit naše myšlenky. Z tohoto nereálného světa nás veď do reálného světa. Z temnoty nás vyveď ke světlu. Ze smrti nás přiveď k nesmrtelnosti. S našimi srdci, zbavených veškeré nenávisti, uctívejme věčného. Náš Bůh je pánem modlitby, on slyší pláč svých dětí. Nechť všichni lidé podřídí své vůle jemu, neochvějnému. Radujme se ze svobody pánovy modlitby. Udělejte z modlitby vašeho nejvnitřnějšího přítele a uctívejte podporu svých duší. Jestliže mne budete uctívat v lásce, říká věčný, já vám dám moudrost, abyste mne dosáhli, protože moje úcta je čest pro všechny tvory. Bůh osvětluje sklíčené a posiluje skleslé. Poněvadž Bůh je náš silný přítel, nemáme již více strach. Velebíme jméno nikdy podrobeného dobyvatele. Uctíváme ho proto, že je spolehlivým a věčným pomocníkem člověka. Bůh je náš neomylný vůdce a neselhávající průvodce. On je šlechetný rodič nebes a země, mající neomezenou energii a nekonečnou moudrost. Jeho nádhera je úžasná a jeho krása božská. On je nejvyšší záštitou vesmíru a stálým ochráncem věčného zákona. Náš Bůh je pánem života a podporovatelem všech lidí. Je milovníkem lidstva a pomocníkem těch, kdo jsou v nesnázích. On je dárcem našeho života a Bůh pastýř lidských stád. Bůh je náš otec, bratr a přítel. A my toužíme poznat tohoto Boha v našem nitru. Naučili jsme se získat víru skrze toužení našich srdcí. Dosáhli jsme moudrost potlačením našich smyslů a pomocí moudrosti jsme poznali mír v nejvyšším. Ten, kdo je naplněn vírou, uctívá opravdově, když jeho vnitřní já je soustředěno na Boha. Náš Bůh nosí nebesa jako plášť. On také obývá dalších šest rozsáhlých vesmírů. On je nadřazen a je nejvyšším ve všem. My žádáme odpuštění od Hospodina za všechna naše provinění proti našim druhům. A náš duch nesnáší veškeré zlo. Proto, o pane, ochraň nás od nákazy hříchem. Modlíme se k Bohu jako utěšiteli, ochránci a spasiteli svislítko k tomu,
který nás miluje. Duch vesmírného správce vniká do duše prostého tvora. Moudrý je ten člověk, který ctí jednoho Boha. Ti, kteří usilují o dokonalost, musí opravdu znát Hospodina Nejvyššího. Nikdy se nebojí ten, kdo ví o blažené bezpečnosti Nejvyššího, protože Nejvyšší říká těm, kteří mu slouží, nebojte se, protože já jsem s vámi. Bůh prozřetelnosti je náš Otec. Bůh je pravda. A touhou Boha je to, aby mu jeho tvorové rozuměli svislítko plně poznejte pravdu. Pravda je věčná, udržuje vesmír. Naše nejvyšší touha bude spojení s Nejvyšším. Velký správce je původcem všech věcí, svislítko všechno vzniká z něho. A toto je souhrn povinností, nechť žádný člověk nedělá jinému to, co se i jemu protiví. Neměj zlé úmysly, neuhoď toho, kdo uhodí tebe. Přemož zlost soucitem a potlač nenávist laskavostí. A to všechno bychom měli dělat, protože Bůh je dobrý přítel a vlídný otec, který promíjí všechny naše pozemské prohřešky. Bůh je náš otec, země naše matka a vesmír naše rodiště. Bez Boha je duše zajatkyní. Poznání Boha osvobozuje duši. Rozjímáním o Bohu, spojením s Bohem, přichází vysvobození z iluzí zla a konečné spasení od všech materiálních okovů. Když člověk odhrne oponu prostoru, potom přijde konec zla, protože člověk nalezl Boha. O Bože, zachraň nás od trojnásobné zkázy pekla svislítko chtivosti, hněvu a hrabivosti. O duše, připrav se na duchovní boj za nesmrtelnost. Když přichází konec smrtelného života, neváhej opustit toto tělo pro vhodnější a krásnější formu a probudit se v oblastech nejvyššího a nesmrtelného, kde není strach, smutek, hlad, žízeň či smrt. Poznat Boha, znamená přetrhat řetězy smrti. Duše, znající Boha, stoupá vesmírem tak, jako se smetana objevuje na povrchu mléka. My ctíme Boha, všudy přítomný vliv, velikou duši, která neustále pobývá v srdcích svých tvorů. A ti, kdo ví, že Bůh je usídlen v lidském srdci, jsou předurčeni stát se takovými, jako on svislítko nesmrtelnými. Zlo musí zůstat tady na tomto světě, ale ctnost následuje duši do nebe. Pouze nečestný říká, ve vesmíru není ani pravda, ani vládce. On byl určen jenom pro naše smysly.